Pruserovi a dnes to máme jinak. Jak můžete číst podle názvu videa a podle miniatury, tak vidíte, že to se asi dopadne špatně, asi zřejmě půjdu k soudu. A já jsem chtěl říct k vám, že asi se tady jedná o to, že já jsem, ne že já, ale prostě nechci nějak o tom mluvit ještě zatím, potom budu se postupně k tomu vyjadřovat, jak to bude, pokud budete chtít. A jedná se o to, že jsme vytvořili PayPal hack. A vlastně PayPal hack jsme vytvořili s tím, že dlužíme nějakých 590 tisíc. V tom případě nebudu říkat úplně přesně, ale asi to ukážu. Něco vám tady v tom ukážu, něco ne, takže pokud to budete chtít vidět, tak to normálně uvidíte na obrazovce, můžete se tak pozastavit a přečíst. Takže dnešního dne, vlastně co tady je v tom, je v Liberci 14. července 2017, počet stran 6. Moc se k tomu teda vyjadřovat nemůžu, takže něco tady vynechám a něco uvidíte, protože nevím, co všechno vám můžu ukázat. Takže datumy narození dám pryč, takže Josef Janouch se dopustil, prostě zkrátíme to, dopustil podvodu dle vlastně paragrafu 209 odstavec 1 čtvrtého písmena D trestního zákoníku, což by mě hrozilo 8 až 12 let, mám za to. Což u mě jsem ještě mladistvý, takže by to byla půlka, no uvidíme. Dílem dokonalým sdílen ve stádiu pokusu podle paragrafu 221 odstavec 1 trestního zákoníku, můžete si to klidně najít, spácháno ve formě spolupachatelství podle paragrafu 23 trestního zákoníku. A to společně, nebudu říkat s jakou osobou, je tam vlastně i narození, toho začmárám, jako obvinění ve stejné věci spáchání zločinu podvodu podle paragrafu 201 odstavec 1, 209 odstavec 1 písmeno odstavec první odstavce čtvrtého písmena D trestního zákoníku díle dokonalým a dílem ve stádiu pokusu podle paragrafu 21 odstavec 1 trestního zákoníku ve formě spolupachatelství podle paragrafu a na základě usnesení o zahájení stíhání ze dne 14. srpna vydáno podle paragrafu 160 odstavec 1 trestního řádu, to číslo v tom klidně dáme, jste se k tomu mohli najít, a kterého se měl dopustit několika většími útoky jako pokračující trestního činu, potažmo provinění podle paragrafu 116 trestního zákoníku. Takže za prvý, v Liberci dne 28.10.2016 po vzájemné domluvě v úmyslu neoprávněně získat majetkový prospěch společnosti objednal prostřednictvím sítě internet na webové stránce Mysticum zboží, zvolil platební systém PayPal, ačkoliv neměl v úmyslu ve skutečný prodejci toto zboží zaplatit. A když byl objednaný sortiment odeslán prostřednictvím přepravní společnosti PPL.CZ SRO na adresu, nechci říkat, tak zboží převzali kupní cenu. Však ani z části neuhradil poškozené firmě Velká Chtěv. Tak vznikla škoda ve výši 4980. Pozor, to ještě nezní všechno. Pak tady je to samý a je to za 4650. Pak tady je ten samý obchod 4510. A vlastně ještě usnesení za jeho poměr trestní stíhání ve věci. Potom další, to je asi to samý, to je 4510 zase, a potom je něco jiného, to je zase to samý, to je 10 330, to uvidíte. Pak tady máme to samý 18 130 korun. Pak tady máme zase to samý, ten samý obchod 12 120. Pak tady máme jiný obchod, koukám zase ten samý, a to je 43 350, kdy částky zvolili platební systém PayPal, ačkoliv neměl úmysl, který společně toto zboží zaplatit. Byl objednaný sortiment v hodnotě 26 820 korun. Takže já jsem udělal vlastně podvod ve věci ve 43 350 korun a v obchodě mysticum.cz. Prej jsem to udělal, já neříkám, že jsem to udělal.
a je to v hodnotě, vlastně mi to vyškodili na hodnotu 26 822 korun, co mi prý přišlo domů zboží, který jsem neviděl. Tvořící části objednávky odeslám prostřednictvím připojení po SRO. Takže abych dořekl tu větu. Já to jenom srovnám. Můžeš. Abych dořekl tu větu, tak bych chtěl říct, prostě vlastně tam je 43 350 a potom je tam vyšlo 26 820 korun, protože se jedná o to, že jsem udělal pokus, zřejmě nevím, já jsem to neudělal, že já nevím, a vypadá to tak, že tento pokus se bere vlastně v obchodech, já to taky jako nechápu, chtěl bych to nějak trošku tomu vyjádřit, že nechápu, proč vůbec to beru jako pokus, když vy si vlastně objednáte doma nákup, dejme tomu z Alzy třeba sakra televizi, a vy si ji objednáte a potom vám přijde televize a vy na to nebudete mít peníze, tak co vy s tím uděláte? Prostě to pošlete zpátky a oni to na základě toho, že věděli, že vůbec to nemělo být poslaný, že jim nepřišla platba, tak jako nechápu, proč to vůbec udělat a proč to vůbec jako poslali. Mají to prostě zkontrolovat, když půjdu do krámu s platební kartou, nebudu tam mít peníze, zaplatím si nákup. A co oni udělají, když tam na kartě nebudou peníze? Nedej mi to. Tak proč oni mi to dali? Teda, prej. Dle jejich uvážení. Takže ty 26 820 korun je to, že dalších zbytek korun byl vlastně pokus, který mi neodeslali, protože na základě toho zjistili prej, že mi přišla platba. Tak, potom v Liberci dne 19.11. po vzájemné domluvě v úmyslu neobvykle získat majetkový prospěch společně objednaný prostřednictvím internetové stránce Mystical zboží kostým a jejich doplňky po jednávky v hodnotě 60 550 korun. Káče, kdy uhradě této částky zvolili platební systém PayPal, ačkoliv neměli v úmyslu skutečně projít toto zboží zaplatit. To se vlastně opakuju, tam mají takhle furt, ale byly objednány sortiment v hodnotě 26 30 korun, protože tam tu další objednávku už mi zase neposlali, zase věděli o tom. Takže ta vznikla škoda ve výši 26 530 korun. Pak tady je další, a to je zase Mystikium, a to už mi nepřišlo, to je 39 000 něco. Věc skutky první toto a v 10. Liberci den 31.10.2016 za několik smyslu získat majetkový prospěch. Takže tu dáme třetí stránku, kterou taky zase uvidíte a je tam asi 18 objednávek, takže uvidíme a prospěch společnosti objednali s prostřednictvím sítě internet zboží. Takže ve zboží to vypadá tak, že jsem objednal z obchodu ZUD zboží oděvy PayPal. A takže to bylo zase ve 4030 korun. A potom tady bylo další zboží a to je za 4986 korun. Takže teďka jsme zase u ZOTu ve hlavním nádraží a jdeme zase dál. Zase tady je ZUD a to je 31.10.16, 56 152 korun hlavního nádraží zase. V Liberci a jinde dne 1.11. po vzájemné domluvě v úmyslu neoprávněně získat majetkový prospěch ve společnosti objednané prostřednictvím sítě internet webové stránce zud.cz. Zboží a oděvy modní doplňky běžně otevřít. Domů. Doplňky pod číslem objednávky v hodnotě 83 838 korun. Kdy k uhradě této částky já jsem se posral, kámo. To tam necháme. Chcete uhradit tyto částky, zvolili platební systém PayPal, kdy prostřednictvím firmy ZUD asi při následně kontrole zjistili, že firma klienta, jehož PayPal účet byl veden na jeho jméno, nechci říkat, byl to Němec, asi zřejmě, že to je německý jméno, komunikačního dodavatele z e-mailové adresy, to si zamažu, dosud neudržela žádnou platbu na nevědné obchodní transakce. Evidujeme pod číslo objednávek, bla bla bla, tak zboží v hodnotě 83 038 korun, ještě jsem asi přeskočil, ne, 94 553, pardon,
v Liberci a jinde. Jsme za 15. objednávka dne 21.11.2016 v země domluvě, to už jsme se opakovali, to se nechci furt opakovat. Zase v obchodě ZUD za 10 038 korun. Za 10 038 korun. A jsem objednal zase prej nějakou objednávku, sortiment hodnotě a pak další. A zase zvolil platební systém PayPal, ačkoliv neměli v úmyslu vyzkoušet prodejci toto zboží zaplatit. Já myslím, že zboží, nevím, jak to bylo domyšlený, protože ten kámoš to vlastně udělal. Zřejmě budu se postupně k tomu vyjadřovat a postupně to budu prostě prolamovat, jak to bude moc a jak to bude vidět veřejnost. A chci vás ještě požádat znovu, a vlastně několikrát to ještě řeknu, sdílejte toto video, dejte tomuhle like a hlavně jak se to dostane do médií, to mě nejvíc pomohlo, takže moc krát vám děkuju a sdílejte to. Potom tu máme další objednávku za 4901, to jsme vlastně říkali, to je dvakrát koukám. A 16. objednávka, slovenský běh, v tom asi nejspíš. A je tu za 15 753 korun a to už je zase něco jiného, to je Military Range, to je Army Shop. A je tu ještě za 15 753 korun a ještě tak vznikla škoda ve výši 5613 korun. Další. Pak tady máme čtvrtou stránku. A ty bych taky chtěl něco říct mnohem víc. Máme tu další objednávku na Range Army Shop a je to 79 453 korun a také vznikla škoda ve výši 10 950 korun. Ta ve výši škoda, tam se jedná o to, že tu objednávku jsem objednal prej a jak mi to vysvětloval ten nadporučík, tak tam se jedná o to, že objednávky, které jsem měl údajně vytvořit, tak byly na tom, že jsem prý to vytvořil za takovouhle částku, ale jenže, že to neměli na sklad, tak oni mi to poslali a je to za 10 395 korun místo 79 000. Pak tu máme v Liberci 24.11.2016 za 45 949 korun za ten Army Shop a to mi přišlo celý dodavatelem, tak smyšlené jméno, odběratelem, to nechci říkat. A shoda uvedeným společným jednáním se tak měli Jakub, a Josef Janoch, to klidně řeknu, v několika dalších útocích pokusit neoprávněně získat majetkový prospěch celkové výši 592 296 korun. Vzhledem k tomu, že dodavatelé v některých případech neměli v době zpracování objednávky všechno objednané zboží skladem a následně jí zjistili, že žádná z prošených objednávek klienta vystupujícího pod jmény Josefa Janoucha a toho druhého člověka, kterýho je smyšlené jméno, by ten na valech bla registrováno v systému PayPal pod tím jménem, zase to německý jméno a komunikační s dodavatelem z e-mailové adresy @gmail. Nebyla dosud uhrazená, tak zbývající objednané zboží poškozené firmy neodeslali a na odběrném a nikdy uhrazeném zboží tak měla být způsobená škoda ve celkové výši 288 701 korun. Z těch 592 288 korun 71 haléřů nebo 288 071 korun byla škoda z toho, protože se jedná o to, že to byly objednávky zřejmě, jak to asi chápu, byly objednávky z toho, že jak to mám říct, že prostě jsme udělali objednávku za 592 000 dohromady i s těma, který nepřišli a ty 288 000 jsou ty, který nepřišli. A když to vydělíte, tak vám to vyjde cena, když vám sem hodím. Tak, policejním orgánem Křepovědeckého krajského odboru hospodářské kriminality bylo 19.12. uvedeno číslo blablabla odřízení poskytení firmy ZUD. Postoupení do ředitelství policie Praha, 2 místní odnoc Smíchov a ze kterého vyplývaly skutečně nasvědčující tomu, že mohly být s osobami Josefa Janocha a smyšlené jméno spáchan trestný čin pod tím, že v době od 31.10. byl nastaven. A zboží tak prodejce expedoval již na základě této předběžné informace o platbě takzvaně ještě před
nutně vydání potvrzení platby a jejím přislání na bankovní účet prodejce k potvrzení platby pomocí hacku dle služby PayPal zpravidla dochází během 3 až 6 dnů finanční potvrzení těchto kontraktních plateb. Však nikdy nedošlo a přes výslovná ujištění objednatel byl veškeré platby následně ze strany obyvatele zcela zrušeny. Nebyly veškeré asi zcela všechny, ale když to tak vezmu, ten e-shop, pokud ty vlastníš e-shop, tak si dávej pozor na takovýhle lidi, nejsem sám, kdo to umí, asi zřejmě, protože tak, jak to vidím, tak to umí asi dost lidí. Já to teda neumím, zřejmě, a nechci se nějak k tomu vyjadřovat, protože asi bych pomohl policajtům v něčem, oznámit nějaký lidi, o kterých vím, co to asi udělali, a já nechci o tom nějak mluvit, takže bych nějak nechtěl, ale sdílejte to, jak se dostane do médií, prosím vás. A ještě se opakuju, dejte like tomuhle videu, odběr třeba, to mě je jedno, like, dislike, ale hlavně to sdílejte, jak se dostane do médií. A to vložte nějaký stránky do médií, prostě, aby se tam dostalo, že nějaký Čech dokázal vytvořit prostě PayPal hack. Pak tady máme dnes zase firma Military Range 15.3.17 a velké bylo, nebo ze způsobem materiálu bylo zřejmě, že mohlo být osobami prezentující se jako Josef Janouch a zase ta smyšlená osoba, by tam na valech, bla bla bla, liberalizovaně spáchán trestný čin podvod a shodným či oným způsobem, který byl oznámení firmy ZUL citován. Poskytují subjekty ke spisu připojily účinné materiály potvrzující přijetí podnětných objednávek. Výstavně faktura při kontaktní údaje, které jim o svojí osobě objednavatel poskytl. V rámci příčiny byla zjištěna totožnost podezřelého mýho kámoše, narozen, který ve věci dne 1.12. se mu uvedl, že v posledních měsících byli v Liberci v ulici své tedy i blablabla a žije tak v domácnosti i s jejím synem. Josefem Janouchem dle se postupuje k vyjádření k prospěchu. Máme třetí stranu, hodno, máme pátou stranu. Tak. Jo, máme pátou stranu. Prostě se vyjádřil k přeměstní objednávky zboží realizován prostřednictvím internetu společnosti Valkrest. Teď vážně poslouchejte, jaký to je zmrt. Valkrest a Zud a kámoš řekl, že všechny objednávky realizoval on. Na to jméno smyšlené si vymyslel a jméno bla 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 si vymyslel a Josef Janouch o ničem nevěděl. Návod, jak zboží objednat, uvést přitom způsob platby prostřednictvím platebního systému PayPal, zboží pak nezaplatil, prý získal buď z internetu, nebo mu to někdo řekl. Jeho účet v systému PayPal nebyl nikdy navázaný na platební kartu a on nikdy neměl úmyslnou objednané zboží zaplatit. Pozor na tohle zmrda, jako nechci urážet, Kubu, pokud to vidíš, ale prostě jsi mě nasral. A zásilky pak přezdí buď v Liberci na pobočce přepravní společnosti PPL SRO, dále v Liberci na ulici bla bla bla, anebo na pobočce společnosti ZUL v hale hlavního nádraží v Praze. Dále uvedli, že jí neví, jak s věcmi naložil a rozdal je nebo prodal. Podezřelý Josef Janouch, narozen bla bla bla, ve svojí výpovědi dne 15.5.2007 uvedl, že když Jakub, kamarád, pomáhá přizetím zboží, tak mu prý Jakub řekl, že je to od strýce z Německa, později mu prý, ale Josef, protiátko mé výpovědi, jsem měl říkat, no, že bych to on prý, ale Jakub řekl, že to byl on a že se půjde k věci přiznat. Nic konkrétního mu ale přitom nezdělil. Že Jakub mě zradil, protože chci říct, že on má 13letou holku, sorry, to tady říkám, ale řeknu to, protože on se pak dostavil 27.3.2017 a udělal odlišnou verzi, protože se k tomu přiznal a Kubo, tu výpověď ti zpochybním. Jde o to, že máš 13letou holku a změnil jsi to kvůli ní. Mám veškerý důkaz, že to kvůli ní, je ti 19 let, myslím, že to je asi chyba. Takže to změnil kvůli ní, abys byl s ní. Dne 27.3.2017 jako vrťátko v prvním vysvětlení uvedl odlišnou verzi, když sdělil, že všechny objednávky, včetně objednávek od firmy Military Range, provedl Josef Janouch o tom, že Josef Janouch něco přes internet objednával a se odvězdil, že když s ním měl jet
pro nějaké zboží do Prahy a několikrát za něho přebíral zboží od PPL, neboť mu s tím pomáhal. Teď tady máme podezřelý Josef Janouch, narozen ve své výpovědi dne 15.5. se mu uvedlo, že když Jakub, no to jsem vlastně říkal, jsem přeskočil to jeho, jsem to chtěl říct. A teďka pozor, Ivo, prostě nějaký člověk, nechci tady říkat jeho jméno, jmenuje se jenom Ivo, řidič přepravní služby PPL SRO, na přední fotografii označil Josefa Janoucha. Předložených fotografií, takže se nás musel zřejmě asi vyfotit, já teda nevím nic. A pomáhal, fotografii označil Josefa Janoucha a Jakuba. Jako osoby, které doručovaly zásilky, přebírali přitom Jakuba. Označil jako osobu se vydávající za Filipa smyšlené osoby. Šetření bylo zjištěno, že nejméně část objednávek byla provedena z věcní IP adresy 1053 166, která byla v inkluzivní době vedena na uživatele Josef Janouch. Navrch, blablabla. Z výpovědi mé matky pak vyplývá, že přístup k internetu měli v jiném bytě i v jejich bytě jak její syn, tak jako Beťátko. Ten se jí přiznal, že v měsíci v říjnu listopadu 2016 objednával veškeré věci a to máme, nějak koukám na vás, objednával veškeré věci na jejím počítači, některé zboží na jméno jejího syna. Jako objednali něco asi na mě zřejmě a já si pamatuju, postupně to budu vydávat, postupně budu něco k tomu říkat. Už taky. A teď si byli dále vyslechnuti Marek Nikolov. To jsou z Jablonce, který prostě nám ukradli jeden balíček za 96 000 obchodů zhud. A stalo se to někdy večer, je tady nějak, nechci říkat jejich výpověď, nechci nějak to. A na základě výslechu prověřování došel policejní orgán k závěru, že Josef Janouch a Jakub s výší prověření mohli několika dělčím útoky dopustit zločinu v případě Josefa Janoucha provinění. Podvodu podle paragrafu 209 odstavec 4 písmeno D a trestního zákoníku ve formě spolupachatelství podle paragrafu 23 trestního zákoníku dílem vykonaný a dílem ve stádiu pokusu. Podle paragrafu 21 odstavec 1 trestního zákoníku, když někoho uvedli v omyl s cílem se neoprávněně obhájit, způsobili tak na cizím majetku škodu ve výši 288 071 korun a když jejich jednáním přitom bezprostředně směřovalo k dokonání trestního činu a způsobení škody ve výši 592 296 korun. Tedy škody značné, jak vyznamují ustanovení paragrafu 138 prvního trestního zákoníku, oba podezřelí totiž měli v 18 případech objednat prostřednictvím internetu od 3 poškozených firm. Takže za 3 firmy jsme udělali zřejmě podle nich 592 296 korun. Takže to vypadá tak, že to je 8 až 12 let. Za blížem. Jo. A je nevěř. Říkám pravdu. No, jdeme dál. Za doporučení důvodu na jejich vůli nezávisle při němž podezřelý učinil vše proto, aby čin dokonali. Vzhledem k tomu, že je dostatečně odůvodněný závěr, že bylo spácháno první a že ji spáchal konfliktní třeba bylo rozhodnuto tak, jak je uvedeno ve vědomí části tohoto usnesnění. Pak tady je poučení a razítko komisaře. Tak, to vám doufám stačí to razítko a no se na to podívejte, bude to tam mít při každý jsem otočil stránku, bude to tam mít, si to stopněte, jak tomu pak budu mluvit dál. A jak to vidím já, mám taky, jak to vidím já, tak já bych řekl k tomu, že zatím se k tomu nějak nechci moc vyjádřovat, jestli jsem to byl nebo nebyl, já si myslím, že já jsem to prostě nebyl. Pokud budete chtít ten hack chtít, věřte, že ho nedostanete, protože jsem to nebyl. Ale chci prosím, aby se tady to dostalo do médií, abych se k tomu Kripovi mohl pomstít. A abych se tomu Kokotovi mohl pomstít, protože jde mi o to, že on má 13 letou holku a udělal to kvůli ní, změnil výpověď. A prosím vás o to, sdílejte to, posílejte to všude.
To PayPal hack, tyjo lidi, to jste nikdy neviděli, chápete to? Takže díky moc za nějaký zlídnutí, za nějaký like, případně i odběr, to mi nějak dávat nemusíte, o to mi tolik nejde, ale mě jde u tady toho videa jenom, abyste to sdíleli. Tak moc vám děkuji a v nejbližší době očekávejte video, jsem to měl v plánu, jsme měli v plánu Tome natočit to, tu vilu. Ne, Jo, můžeme. tu opuštěnou něco. Jestli to ještě bude ještě.